já jsem Maki a vítejte se dalších simíků. Dneska budeme pokračovat dál. Vlastně jsme se vrátili z posilky, pokud si dobře pamatuju, a uvidíme, co nás čeká teďka, protože myslím si, že to bude dost zajímavý. Už tam krásně začíná podzim a my jsme teda hezky vyspali až do růžova, bych řekla. Ten byl strašný, jasně, já jsem nic moc nedělala. Venda tento dospává, já už dělám teda snídaní v krásné kuchyni naší. Jo, a ještě si tak vzpomenu. Minule jsem se vlastně ptala, kam dáváte víc hrničky, talířky a tak. Většina z vás teda, že všechno dáváte nahoru a velký nádobí, jak jsou pánové a tak, dolů. Já tam tak taky podobně, ale jsem tam se někdo našel, který to dělá, že dává i vlastně talíře dolů a tak. Není to nic špatného, každým to vyhovuje jinak, že jo. Ale jsem ráda, že fakt mega hodně z vás se zapojilo. Tady naše Zoinka mě šla, nebo Vendu šla navštívit do kuchyně. A ježišmarja, to má ale hluboký hlas. Dáme jí přednášku o štěkání. Naše měla taky celkem dost štěká, protože je takový posera. Takže vždycky, když někoho slyší venku a nevidí ho, tak štěká. Tahle tato má trošku podobný, mi přijde, ale tak nevadí, jo. Zdeříš s tím svojí tu snídaní a postaráme se o naše květiny. Už tam začíná podzim, takže nic moc vlastně nebude ohledně květin, takže všechno prodáme. A aspoň vlastně během té zimy můžeme vydělávat a zároveň já budu moc teda i přestavovat, ale zatím třeba tady u té sedačky, zatím jsem nechala tuhletu takovouhle barvu a možná předělám jakoby jinou barvu, ale řekla bych, že tenhle ten styl sedačky se mi celkem líbí, takže bych to tady i nechala. Možná třeba bych tady dodělala i to druhý křídlo. A ano, Zoe je tady naší už na našem tady kanapi a prostě fakt si to užívá. Musím říct, že se mi to i líbíš. Možná přeměním tuhle tu barvu, nevím jaká tam je, ale zatím ta černá tam do toho sedí. Navíc hlavně, že vyplní jakoby až do krajů té stěny. Takže to je skvělý. Je blbý, že teďka moc jakoby tady moc věcí dělat nemůžu. Vlastně jenom vydělávám a snažím se tady nějak teda, jak to říct, přežít, dokud prostě nemáme ty peníze, ale vidíte sami, že to je fakt jako těžký, náročný tady vůbec teda něco dělat. Ale myslím si, jako sice to bude dlouho trvat, ale myslím si, že si to vyšperkujeme fakt jako do krásy. Sakra, už mám tady jako bordel, jo. Tak budeme vysávat, to jsem si pak musela pořídit, protože to by bylo kaput. Vážně Václave, vážně mi do toho jako dupeš? OK. Asi mu nějaký story pak pořídíme sem i domů, aby se trošku nenudil, nebo bychom ho vlastně mohli poslat, běž běhat, Vašku. Víš co, běž běhat, já si myslím, že ti to neuškodí. A třeba dostane i oblibu v tom. Máš je tady kompostovací nádoba, ale dám si to tam na ten záchod. Sice teda jako, já většinou vždycky, jasný, já vždycky většinou opravuju, nebo si jakoby vylepšuju ty věci, ale zase vždycky pak je blbý, že už se vám ty věci tolik nerozbijou, takže nemáte vlastně ty dostateční součástky na to, abyste vlastně něco vylepšili, ale všechno tady bude hlavně jako na tu recyklátor vody a takhle, aby jsme byli takový ty eko, protože víte, že tam chodí takový ten týpek, co vlastně pak zjišťuje, jakou máte eko v domácnosti, takže já se budu snažit jí mít fakt dobrou. Zároveň rychle teda se tady najím a tak a půjdeme si lehnout a zítra určitě něco podnikneme. Jinak ne, že ne. Přijde mi, že jak mám ty mopsy, tak brutálně, můžete si všimnout, brutálně mi tady jako nechávají chlupy, jako fakt hodně. A jako, je pravda, že i v realitě to tak je, teďka mi já strašně dlouho vlastně, jak to říct, schazovala zimní srst, až teďka, tak je to jako katastrofa. Všude chlupy, vy to vysájete a projde se a je to tam znova. Takže v tomhle je taková nevýhoda u těch mopsů, ale řekla bych, že hodně pejsků to tak má. No jasný, všechno mám ráda, sice jsem si to nepřečetla, ale všechno mám ráda. Tak nám, já mám vážně opravdu v práci a furt mi volá někdo. Boha můj, asi ten telefon si za chvíli vypnu a už to nikomu nezvednu. Vlastně tak napadá, že jo, my tady máme vlastně, co tady máme všechno za možnosti, co, čím může být simík, může být. Teda vlkodlakem teďka nově, upírem, mořskou panou. Ježíš, co ještě může být? Teoreticky simrostem, toho jsem ještě neměla, ale to je celkem těžký získat. To je asi všechno, takže tyhle ty čtyři možnosti máte, co můžeme být. Takže je to na vás, co si pak vyberete, ale hlavně v sázce je teďka teda vlkodlak. Máme povýšení, z který rovnou zaplatíme účty a už zase nemáme prachy. To mě tak napadá.
jsme povýšení, už dostáváme mnohem víc, což je skvělý. A navíc jako mít 10 000 fanoušků bude celkem pro nás, no jak to říct, obtížné, protože zatím Venda jako moc jako v tom nevede moc dobře, ale tak třeba se to snad zlepší. Naposledy, co bych teďka ještě chtěla nějak teda udělat, tak by byla hlavně ta ložnice. Rozhodně si se musím pořídit nějaký koš kvůli těm chlupům, protože co si budem, i když mám najmu tu uklízečku, tak je to celkem náročný s těma chlupama, do toho koše je to fajn, že to teďka ne, že jo, teďka to zatím dáme jinam, tak to pak vezmete, dostanete nějaký peníze, co se vám vrátí, ale je to jednodušší, že jo. Já určitě, co bych, tak si chtěla dát sem noční stolky a mega se mi líbí tyhle ty. Nevím proč, asi tím, že to je takový jako jednoduchý, takový strašně decentní, tak se mi strašně líbí. Ale vidím to tak, že celou tu postel posunu víc doprava, aby jsme měli fakt tady jakoby víc místa. Takže to bude asi takhle nějak. A nevím proč, ale předtím, když jsem si vždycky říkala, že jakoby nechci mít, já nevím, jestli jste si to všimli, ale vždycky všechny stolky noční, tak jsou stejně vysoký jako postel a mně to přijde strašně nepraktický. Třeba i u naší postele. Tak vlastně já, když se otočím, tak se bojím, že třeba shodím skleničku nebo takhle, že jak je to stejně vysoký, takže to určitě nechcete, že já bych chtěla do budoucna něco vyššího, ale tady momentálně jako nic vyššího není, že jo. Takže jakoby si moc nemůžete vybírat, ale myslím si, že takhle dostačující. To je tady novýho ještě, díky těm vlkodlačím věcem, tak jsou tady nový lampičky a mega moc se mi líbí právě tady tahle ta s tím měsícem. Fakt vypadá kouzelně, vypadá to prostě jakože wow, i maně, když si tam dáte úplně tuhletu celou jakoby v modrým, tak vypadá moc krásně, takže já si ji tam nechám, možná si ji jenom tuhletu otočím, ať není tak kryploidně, a možná obrve si otočím, doháje, teďka vymyslel text to, doháje, já vždycky není, takhle si ji nechám, obrve jsou teda otočený na stejno, tady se s tím chci vyhrát, ale nevím co zatím co. Mně stačí ten pelek, že tady mají ty holky, to je pro mě asi důležitý a víc zatím jsem prostě nic spát nemůžu, možná jako z něj tu koupelnu, ale můžem se asi všimnout, vlastně za dnešní díl jsem utratila nevím 6 000 a už jsem zase na mizině, takže musíme zabrat v práci a zároveň to, aby nebyl podzem, ale už aby bylo zase jaro, aby jsme mohli prodávat kytky. A zároveň Maki, aby mohla zase něco kreslit, aby se měli prostě peníze. Je to, no, složitý, co si budeme, je to fakt složitý. Ono je strašně blbý, že vlastně když člověk v těch semíkách nemá peníze, tak nemá co dělat moc. Takže je blbý, že vlastně tyhle ty díly, vlastně ten minulý díl byl prostě kratší, tenhle ten bude krátkej, vím to, bohužel. Ale nedá se nic dělat, prostě ty peníze tam nejsou, takže nemůžu ani nic moc dělat. Očividně naše holky nemá ani jedna ráda déšť nebo bouřku, protože zatím jsem hřmění neslyšela, ale jedna mi vlezla zrovna pod to. Můžete jí tady vidět trošku, takže obě dvě nemají rádi déšť, tak to je cool. Myslím, že naše holky, ono se taky je rozpačitý, ale jako zatím vlastně moc nebyly bouřky, takže to jako moc nemůžu posoudit, ale hustý, že tyhle ty dvě prdělky teda se bojej. Opět jdu do práce, jak prostě jako neobvyklé, že? Máme 2000, s tím se dá trošku, fakt jenom trošku, už nějak teda zase opět pracovat. A s čím já budu pracovat, tak je najít skříň, která je až úplně do stran. O jedný víme, ale ty sbíry by taky mohly být taky, tak zatím vypadá, že ani jedna úplně do stran není. Tohle sice je moc úžasný, že tady udělali, ale furt to nejsou moje požadavky. Protože nakonec jsem si asi vymyslela, nevím jestli u toho zatím stále zůstanu, ale zatím vypadá, že jo. Že bych tady z tohle to chtěla, jak jsem říkala, že to bude také jako místnost, kde bude vlastně všechno. Tak spíš to bude místnost udělaná jako šatna, aby jsme nemuseli mít zbytečně jakoby všude různý takový to. Třeba tady mám udělený, že mám teďka v šatníku teda letní věci a zimní mám v kufrech a zase to obrátím jakoby na zimu. Takže něco takového bych tady chtěla mít, že jakoby takový ty věci, které nepotřebujete, tak prostě budou uklizený a nikde používat nebudu. Takže něco takového sice jsem utratila, tři simleony. Teďka si nejsem jistá, jestli zrovna tý hospodyně tady jako tak trochu něco vůbec dám, jako jak to říct.
zaplatím jeho služby? Asi ne, takže by Marka měla přijít co nejdřív z práce. Aby jsme měli vůbec jako na zaplacení, tak rychle jdu aspoň něco teda prodat. A zároveň by se mohli teda něco programovat, protože to celkem jako vynáší, no až tak možnosti to vynáší něco málo, ale lepší něco než nic, že jo? Protože 77 miliony, no, no to si ne, za to si nekoupíte možná ani tu pizzu, kterou tady můžete objednat. Faktura na 83 milionů, já měla 77, myslím, že tak měl bohužel 77, má menší výplatu a já nemám nic. To jsme to teda dopracovali, že já jsem to kupovala. No, tak už jsem chtěla něco koupit, ale jsme už něco opět měli, že jo? Takže to nevadí, zase to nějak teda vydělám a ono to nějak půjde. Budiš, trošku jsme vydělali teda z market, ta si jde vzít jídlo a zároveň prodáme tady za 444 simileonů něco. Vážně stálo tolik málo naše dílo umělecké. No, co si budeme, celkem levně. Ale aspoň něco, já mám teda špatnou náladu. Sakra, kde hoří? Vážně, záchod mi začal hořet? Jako vážně? Okej, tak to jsem nečekala, že spodu na záchod, on mi začne hořet. Tak doufám, že mi vedna teda nebude hořet jako úplně celý, no zatím hoří, že jo? Přeseď budeme tady stříkat, ano. Tak to teda pěkně začínám. Naštěstí nikdo neumřel, všichni přežili, trošku mi to tady houká. Aha, začalo hořet znova. Hasiči, máte hořet? Ne? Pes, bože mi ho, běž pryč. A ty haš, uhas to. Chápete to, hasiči, a nic nedělají. Já se tomu musím schopit, vážně. Tím pádem asi pořídíme jiný záchod, tenhle ten se nám moc neosvědčil. Venda jim sice tady jako děkuje a mě to tady stále hoří. Skvělý. Takže schořel mi můj koberec, bílý. To teda začíná. Dobře, no. Mít podlahu, že jo. Já musím vlastně všechno koupit, nahradit. Ježišmarja, já zase budu muset takových věcí tady udělat. A zase nebudu mít nic. Já vlastně jenom vydělávám tady na škody, jo. Ne, nahradit jsem to nechtěla, dohaje. Víte co, tenhle ten záchod, ten je marný. Ten prodávám, sice stál 600 a mě stal vlastně no, pen. A tenhle ten jsem si kupovala, myslím si, že ne. Druhý svět, anebo ty vagon, nevím, víte co. Koupíme si třeba tenhle ten, jo. Třeba to bude lepší, ten se mi zrovna nelíbí. Koupíme pak jiný, ale market, musíš jít, jak to říct, no. Dělat krajinku, na kterou nemám. Dobře, tak musím koupit, teda dělat malou realistickou malbu, která snad tam vynese mění, aby jsme mohli teda opět něco koupit. Protože 7 simileonů, ježišmarja, dneska to je fakt hrozný, dneska to je bída. Ha, jo, trošku zaplatili jsme si teda zpátky náš obraz, vydělali jsme něco. Tím pádem teďka už můžeme teda koupit i teda udělat, namalovat malbu figury, která nám snad vynese teda mnohem víc. Ten deš je trošku otravný. Teďka budu malovat jak zběsila. Mimuko, já vím, že se bojíš. Ta zima teda, ta bouřka je fakt nepříjemná, ale já s tím nic neudělám. Neumím kouzlit, abych udělala puf už nehoř, teda puf už neprš. Dobrý, 470, to už je mnohem lepší, tak znova figuru a teďka to bude mistrovský dílo za 1500 aspoň. Jo, radši víc než míň. Zatím to vypadá nadějně. Domalujeme tohleto a možná to ukončím, protože myslím si, že se nám stalo až věcí teďka. Jsme na mizině a ještě nám začalo hořet. A přišli jsme o další prachy. Vlastně tohle díl jsme fakt nic nevydělali. Spíš jenom utrácíme a vlastně už nemáme ani na zaplacení. Ok, zase 400, no. Tak 1500 to není, ale aspoň něco, že jo. A zrovna, když jsem vlastně ten náš záchod už vylepšila. To je špatný. To je fakt mega špatný. Nevadí. Já doufám, že se vám to zatím líbilo. Příště se musíme teda už něčím stát, něco budeme dělat. Já budu hrát, aby jsme teda měli nějaký peníze už opět znova. A ne to se mohli utratit, takže tak. Mějte se krásně a čus.